Dobré ráno, já jdu posnídat tuhle tu mojí chlebíček, buchtu, banánovo, všechno možno makovo dohromady. A pak vyrážím do servisu na přezutí, ano, je květen, ale dřív jsem to prostě nestihla. No a pak už na nádraží, protože přijede kdo? Přijede Áňa, Háňa a Síma, jupi! A vy se ještě pojďte podívat, jak jsem tuhle buchtu včera odpoledne dělala. Já jdu dodělat ten, řekněme tomu, banánový chlebík. Tak je takhle upečený, já ho sundám z toho pečícího papíru. Ale řekla jsem si, že ho pak tam jako budu vracet. Tudíž si ho teď rozkrojím na půlku. To jsou ty ořechy. Tak si tady dáme půlku na dno. Mám tu tady ten krém a nakrájela jsem si jahody, takže to udělám tak, že si dám část toho krému. Já jsem zjistila, že tady ten krém, i když je vyndaný v teple, tak pořád je hrozně tuhej, ale chuťově je to arašídový krém slaný karamel. Je moc dobrý. A tak jsem se rozhodla udělat pokus. Tady jsem si ho část dala do mističky a přidám ho k roztopené čokoládě. Bude taková čokoláda arašídová. Já možná tam přidám už teď. Jako nikdy jsem to nedělala, je to takový risk trošku. Jo, a vidíte, už ta čokoláda je roztopená. Tak já možná to udělám v obráceně, kdyby jsem to ještě potřeba přižrát, tak dám karamel do čokolády. Patláma, pak jsem na to ještě nasypala tady ty drcený lískáče z Lidlu a tady to mám k svačince, to je ten odřezek a tam už jsem fakt vydrbala stěrkou z té skleničky úplně poslední kousky té čokoládo-arašídový polevy. Tak já jsem se fakt rozhodla a jdu na to hodit růžovou, no to jsem zvědavá. Jdu na to dát tuhletu barvu, to protože tam je půlka a já se bojím, že bych ji stejně pak vyhodila. A chci si ještě chvilku zase užít růžovou kebuli. Ale je to hlavně kvůli té kraslici. Ať mít hezkou fotku s růžovou hlavou u kraslice s růžovou hlavou. Když ta otázka je tam na růžový vlasy na ní, nebo k ní. Tak já jdu na to. Tadam, přeju vám dobré ráno. Já jsem to nechala tentokrát uschnout úplně volně, jenom jsem to zase prohrábla. Takže za chvilku budu růžová, ale já vím, že se to hrozně brzo odmeje, ale chtěla jsem si ještě užít růžovou. Tak jo, tak vás zdravím a pádím do servisu. Já jsem fakt jako zase z růžový taková nadšená. Je to hezká změna. A teď jsem si ještě teda dala šperčičky. Někdo jste se mě ptali, tak tohle je samozřejmě moje vlastní výroba, je to Fimo a je už to dělaný dávno. Já jsem to dělala ještě v době, když jsem tu sukni neměla a až když jsem si ji koupila, jsem si jak to krásně k sobě ladí. No a musela jsem si doladit i náramky. To vždycky tak mám, že si vemu tu sukni a takhle si, nebo to, co mám na sobě, a dávám si ty náramky na ruku postupně a přikládám a říkám si, ladí to? Neladí. Vadí? Nevadí. No tak neladění mi vadí. Takže proto ladím, ladím a ladím. Ale z vláskava jsem fakt nadšená. Ještě jak jsou jako fakt zase zmačkaný. Mě tohle mačkaná jako úprava hrozně baví. Jo? A to se mi fakt včera ani nefoukala. Jenom jsem prostě nechala namačkala, nechala uschnout, vyspala se v tom a ráno jsem to zase jenom takhle promačkala. No super na ty dorůstající vlasy. Myslím, že jako super úprava, není to splihlý, je to takové šik. Já už tak musím do toho servis, nebo mě nepřezujou. Já hlásím, že mám přezuto a jedu na nádraží, protože rychlík z Prahy už se blíží. A hrozně se na ty moje prdělky těším. A dneska je hezky, takže možná už dneska pojedeme na Hlubokou. Tak já fičím na nádraží. Za 10-12 minut tam jsou. Ha
Tady mám jednu pomocnici. Co to děláte, paní? Cuketu. Trájí cuketu na přesně takové kostičky, jaký má ráda. A já tady dělám nějakou mrkev, cibulí, ještě tam přijde tofu a budou k tomu nudle. Potřebujeme rychlej oběd, protože chceme vyjet na hlubokou, dokud je sluníčko. Dobrou chuť děti. Dobrý? Jo. Jo. Tada. Vyrazili na hlubokou a našli jsme první kraslici a je větší než ty, Áňo. Jo. Tak Simo, podívej, to jsou ty kraslice, dinosauří, podívej. To je. My našli moji kraslici a ona vypadá dobře. Tam je napsáno, že jsem to malovala já, víš? Jo. Tak tohle jsem celý namalovala, Áňo, co? Líbí se ti to? Jo. Tak, jsem rád. Ty jsi ale dobrá. To jsem. Ale ty jsi taky dobrá. Hm. Jo. No, jak se ti líbí? Hezká. Hezká, že? To víš, jak jsem si mákla? No, podívej. Takhle do kolostí oběhni. Ukaž. Ukaž. Jsme tady. Tak jo, tak. Čupiky. Dobrý. Tak jo, tak jsem ráda, že se vám líbí. Pak jo. No, příště zobráceně tu nožičku a to nevadí. Teď zase A. A s čárkou A, jo, dlouhé. Tak a K. No super. Tak, budeme hledat další, jo. Už nahoru stoupáme na zámek. Sýma jde tamhle za náma. Cílovka, kdo najde co nejvíc kraslic, tak dostane ještě jednu zmrzlinu. Tady Áňa. Co nám řekneš, Áňo? Už jdeme na hrad. Jo, na zámek. Jo. Já ty chceš natočit Símu, tak to musíš přepnout, hele. Tak a jdem. A teď můžeš natočit mámku za Símou. Teď je to zaplý, jo? Vidíš nás tam? Jo. Budou záběry kvalitní. Tak pojď, hele, jdem najít tu kraslici, to je tady kousek. Pamatuješ si tu hádanku? Máš najít, máš uhádnout, jak se jmenuje ta kytička. Tak schválně si to uhádneš. Vidíme další kraslici. Tak Áňo, běž hledat. Odpověď. Co máš hledat? No jaká tam asi bude? Růže? Ano, správně. Napíšeš to teda sama? Uh-huh. Co to je za kytičku, Simo? To nevím. Daniel. To, cože? Daniel. Ne, to je růže, řekni. Růže. A koukněte, tady je. Hele, ty, no, a kdo je tady, Simo? Podívej, kdo to tady je. Ty je Baleka. Ne, to je pán Eliška. A ten pán, to je malý princ. Maluje Sýma. Maluju Berušku. Berušku, ale to je pěkná. Áňa namalovala srdíčko a píše A. No a Sýmo, viděl jsi ten zámek? Podívej se na něj. Viděl. A líbí se ti? Jo, líbí. No takže bychom tam šli se podívat, jenom takhle na nádvoří. Ale.
Áňa. Hele, tam jsou různý jeleni, takový hlavy, paroží, půjdeme se podívat. Pojď. Áňa, na zámku. Co, princezna? Jseš princezna? Jo. Jo? No jo. Kaž, jak se točíš. Super. Jsi mi kušel? Tak my jdeme na zámeckou věž a je to přesně 245 schodů. Prosím. Ne, teď já tady jsem to zapla. Tak jak se vám líbilo na té zámecké věži? Dobře. A co jsme viděli všechno? Co se vám líbilo, co jsme viděli? Jak se jmenovalo to hřiště? Golfové hřiště. Golfové hřiště. Pak jsme viděli řeku. A jak se jmenuje ta řeka, co tady teče? Vltava. Ano, správně. Vltava, Simo. A viděli jsme i zahradu a stromy. Je tam dávám lemu. Co to je? Lama. Lama? To je prosím vás lama, jo? Ukážeme lamu všichni. Lama, jo? Lama. Lama, abyste věděli, že my jsme slušní děti a holky a babičky. Protože tohle, to je lama. Tak jo, tak se mějte hezky. Tak, jdi. Tak se to bude. Ještě je plakovka. Co to? Kof. Tady je to napsáno. A černá je na papír. To je směs. Jestli tam někdo hodil papír, tak neměl pravdu. A on ta není totiž papírová. Ta by byla modrá. No, chybí jim papírová modrá. To je všecko. Takže co je na kreslici namalováno za stavbu? Zámek. To je mami. Áňa tady něco píše, tak se podíváme. Áňa, Sýma, Bibi, Áňa, Náma. To asi vím, co tam bude. Pomeneš si, co je to za kytičku za tou žlutý? Co to je za kytičku? Nevím. To je pryskyřník. Tady prosím, to je jedna velká limonáda. A tady to modrý, víš, co je to modrý? Ne. To je... To je poměnka. A kdo z ní měl věneček? Jaká víla namalovaná měla věneček z poměnek? Děkuji, Simo. Amálka? Ano, Amálka. No, kolik je tady těch poměnek? A některé jsou bílé. A některé jsou modré. To je co? A ještě ty žlutý. Ty žlutý, to jsou pryskyřníky. A už půjdeme na cestičku, jo? Líbí se ti? No to je kouzelná totiž, tam jsou samý kouzelný věci. Jelenu. A ty houbičky. To je krásno. Můžeme se malovat. Ano, look. Pak zase E. Tak. Ano. Tak. Pojď ke mně, pojď.
pojď natočit, jak se to dělá. A Sýmo, pojď si to zkusit. Jo, Sýmo, už to budem smotávat. Tak, za chvilku ho budem mít Sýma hotovej. A Áňa už ho má na hlavě. Hele, takhle to teď dáme k sobě. A ještě to celý byl. Hele, já myslím, že mám dost už 7 krásek. Mhm. Protože já už to teď budu jenom splítat takhle k sobě. Super, teda to je. Uděláme druhou řadu. Tím to spevníme. A smotáme k sobě. Tak já myslím, že Áňo, dobrý. Můžeš to klidně už vypnout. Zvládneš to vypnout? Víš, že se to tam vypíná? Ne. A ten kolečko, a tam pak máčky na ty čudlíky. Ukaž, jaký máte krásný kytěj. Áňa, Sýma, vy jste krásný. A ještě si vás vyfotím samotný. Ještě máma a bebe. No ještě potom. Počkej, teď tady pojďte. To nevydrželo dlouho. No, já seš krásný. Jak to dělala. Ale co? Já se svoje. Jak to dělala. Jo, ukážu ti ho. Svoje. No, tak jdeme na tu zmrzlinu a na ty další kraslice. Jo. Mi půjčila věneček. Tak jo, tak my už jdeme hledat další kraslice. A Danka, jakou barvu má bagr? Jaká to je barva? To je zelená. To není zelená, jaká to je barva? Žlutá. Není to žlutá, jaká je tady to barva? Červená. No, tak ty si připrav propisku. Jestli to nebude láska. Bude. Bude, myslíš? Jo. Hele, tamhle ty paní. Tak další kraslice. Všechno lidi jsou. Tak podívej, kolik je tam. Autor Matěj Stehlík. Seriály pro všechny. Hele, i Simpsonovi tady jsou. Vidíš je? Slony? Simpsonovi, to asi nevíš, co to je. Tohle? Ne, já ti ukážu Simpsonovi. Tohle? Tady to je rodina Simpsonova. Aha. Tak já jdu najít otázku, jo? Tak to je SpongeBob, to je hádanka. Tu! Celá popraskaná, když ji malovali letos. Asi ji zapomněli přelakovat, já jsem ji celou přelakovala, no. Vidíš? To ji nenalakovali. Že jo? A ona má hřívu jako můj. To není hříva, to jsou křídla. Za odměnu ještě jedna zmrzlina, protože jsme ušli 5 kilometrů a našli jsme docela dost kraslic. A jaká byla nejhezčí ta kraslice? A teď važte odpověď. Nejkrásnější kraslice byl tam černý bagr s domečkem a stromečkem. A zase nic. Jsem tak jako myslela, že ta moje, no. Tak. Dobře, bagr vyhrál. I babičky Moniky. Jo, teď si to chceš žehlit, že? Tak jo. Na čmuchací holčička a čmuchací chlapeček. Tady ty hyacinty voní hodně. Co? Ty voní. No jo. Tak, vyčucháno. Tak, my už jdeme. Naposled se rozloučím s mojí kraslicí, protože už ji asi rok neuvidím. A připomínám, že tady jsou kraslice k vidění ještě do 14. května. Dobrý den, paní. Vy jste u krásné kraslice. Čí to asi je kraslice? Bebe. Ano, to jsem celé malovala, Sýmo. Představ si to. A ještě mi píš, kdo mi pomáhal a pomáhala mi Martinou. I s Martinem. Martin to lakoval, ale ještě mi to pomáhala malovat velká a Johanka. Jo. A babi Lída. Tadista. Ne, to jsem já. Jo. 2, 1. A teď já. Přední loučení. My zamáváme. Poslední rozloučení s Bibimony na rok. Snad mě nepřemalujou. Doma cestou jsme se stavili v Lidlu a já vám si dám doporučení. Tomuhle se říká víkendový chleba.
A já už jsem ho měla několikrát a je fakt vynikající a dokonce, když vám vydrží několik dní, je pořád stejně dobrý. A to já jsem hodně velký fajnovka na chleba, takže doporučuji víkendový chleba z Lidlu. A my k tomu máme humus, tady mi Líba přinesla, udělala nějakou pomazánku, já tu mám pomazánku, tohle si koupili dětičky, rama máslo, prostě dobrou chuť. Pozor, už zase děláme nanuky, děláme z ovesního mlíka, jahod a banánů. Tak a jinak, ptali jste se mě na tyhle formičky, už by zase měly být v nabídce, tak já vám dám odkaz dolů do článku, doufám, že je tam najdu, ale psali mi, že už je zase zařadili do nabídky. Tak Áňo, nalejvej opatrně, to nepřeteče. Bylo směsi hodně, takže ještě jsme dali tady do formiček a dala jsem tam špachtličky. Líbil se vám můj vlog? Chcete mě podpořit? Pozvěte mě na kafe. Odkaz najdete dole pod videem.